všiml jsi třeba, že to bylo i virální na TikToku, ten zvuk, to Přejdi Jordán? Víš o tom vůbec? Nevím. No, to bylo fakt velký tehdy. Na to točili jakoby teenageři, takový ty lip-synky, že Přejdi Jordán a úplně to tam prostě... Jo, no, to vůbec nevím. No mega tam tlačili, já jsem právě byl překvapený, jakože jak moc to v teenagerech, že mi přijde, že to pro ně byl takový ten zásadní film toho jejich jakoby mládí. Jo. Jakoby takovýhle ten historicky český, jestli víš, jak to jako, jo, já vím, že to je mezi nimi populární. Tohle se ke mně nedostalo, protože nemám TikTok, ale vím, že třeba nám chodily fotky, že celá třída se oblekla za redakci Mezinárodního života prostě. Jasně. A šli s tom do školy a prostě znají to, fakt to znají, mi i citují některé věci už teď, co se většinou dělá u komedií, jo? Že si někdo zapamatuje hlášky a to, anebo u filmů, který fakt už běží, ale my jsme byli teprve v kině, takže to není tak, že si to můžeš zpětně pouštět, jo, tak. Takže to je super a my nemáme samozřejmě žádný tvrdý data, ale víme, že z toho nějakého milionu diváků v Česku, že bylo, jako, vypadá to, že třeba 400 000 bylo prostě těch hodně mladých. Aha. Což je super. Jako. Jo.